Tak já si myslím, že ve všech třech zápasech už bylo vidět, že vlastně příprava se chýlí ke konci a za chvilku nás čeká ten ostrý start. A podle mě v každém zápase, co se týkalo od začátku, bylo víc a víc vidět, jak chceme, a bylo víc a víc vidět, jak se sehráváme, a takhle by to mělo vypadat podle mě. Každý zápas je jiný, ale myslím si, že určitě nějaký trošičku psychický nebo psychologický plus pro nás by to mohlo být, protože jsme Duklu porazili celkem vysokým rozdílem a plus ještě k tomu některý hráči vlastně nehráli z našeho základu, což neříkám, že Dukle hráli všichni, ale myslím si, že jsme dneska viděli, že můžeme Duklu porazit a i velkým rozdílem. Já se těším hrozně moc, jak jsi říkal, prostě v extralize není nic stejného, nic podobného, na žádný jiný zápas přes 3000 lidí nepřijde. Je to něco neuvěřitelného, co se nám tady v Lovosicích podařilo ukázat nebo vlastně vytvořit, a myslím si, že za celý tým těšíme se všichni a dáme do toho všechno.